Pomogam. Pomogam. Zjistili jsme, že má alergii na skořici, takže za tohle chceme fest lajku. Takže ahoj všichni, my vás vítáme u nového videa a dnešní video bude po strašně dlouhé době plnění úkolu 2. Minulý díl jsem smazala, protože prostě nebyla jsem to já a nelíbilo se mi to. A v dnešním díle, aby to bylo o něčem, tak bude úkoly plnit i na ty a bude to počívat v tom, že na Instagram jste mi psali úkoly a my vybereme úkol, vždycky si stříhneme kam hnušký papír, do prohraje, plní. No, nebudem to nějak okesávat a jdeme na to. Takže vybrali jsme první úkol a první úkol zní: běž k nejbližšímu cizímu člověku, kterého uvidíš, a zeptej se ho, jestli neviděl lítat srnku. Tak okej, tak pojď. Teraz 2, 3. Dáme kamenušky papír, to je normálně, pojď blíž, ale... Kamenušky papír, teď. Zprohrává. Takže ne, že jsi se nejbližšího člověka, co neviděl lítat srnku, tak jdem na to. No, tak momentálně jsme na městě a Natála se do tady s ní neviděli lítat srnku. Běž tam a toč. Dělej, to musíš někdo napadit. Natálo, tady z toho chlapa chytný, tady u toho kebab house. Běž už, ať nevíš, že jsi tam se nukalo. Toč. Takže jo, Natále je momentálně tam. A jde se zeptat nějakého kolenoucího, jestli neviděl lítat srnku. Dobrý, pojď. Dobrý den, můžu se vás zeptat, neviděl jsi někdo tady lítat srnku? Srnku ne. Ne? Tady mi se zvará. Jo, dobře, tak děkuju moc. Na městě určitě ne. Jo, dobře, děkuju. No, tady někde má prý lítat. Jo, dobře, tak děkuju. Naschledanou. Takže jo, další úkol tam bylo a uděláme stojku a napijeme se vody, tak pojď. Kamenušky, papír, teď. Takže já dělám stojku. Ten úkol, teda já tady mám vodičku, já tady dělám stojku o zeď. Na ty posledně ty mi dáš tu vodu do kusy, jo. Hello. Bacha, já ti neskupnu. No, a nech to kusy, ale jo? Pojď, já ti pomůžu se slukou. Já ty nedávaj čelo do zdi, pojď. Dělej, já ti pomůžu. Dobrý, no hotovo. Takže jo, jako další úkol máme lžičku z kořice, já už jsem to minulé plnila, tak jdeme na to, pojď. Kámen, nůžky, papír, teď. Takže jo. Takže jdeš. Takže načulím. Já to nedám, to ne. Tadyk. Nevypadám si to až úplně plno. Máš lžičku z kořice. No jo, to ti bude úplně stačit podle mě. No jo, a to je jako, ani z kořice chutná takhle. No, no mě taky. A to je jako, že musí sníst nebo co jako? No, já jsem to zkoušela sníst, no prostě dej to do pusy. Pojď, 3, 2, 1. A když to vyplivnu, tak kam to mám vyplivnout? Já plivaj. Ne, počkej. Na zem. To jsou úplně 3, 2, 1, na teď. Tam se dívej, ne na mě.
Okay, jako. A nemůj, prosím tě. Okay. No sněz to. Jo? Sněz to. Sněz to. Dáš. Jo, pojď. Sněz to. Natálie, sníz to, dělej. Uj, ty si prase, ty vole. Ukaž se mi. Ukaž se mi. Usněz, na ty prosím. Usněz se, OK. Natálie se nám z toho zgrcala. Ale to nevadí. Splněno úkol, ne? Natálie si dala lžičku z kořice a asi jako alergie. Stůj, podívej se na mě. No má se na ně podívej. Kam mi svítí se ksicht. Co to je na čas? Kam to je v prdeli? Zjistili jsme, že má alergii na skořici, takže za tohle chceme fest like, prosím, pěkně, protože si to zaslouží. Protože kdyby tam nebyl úkol ze skořici a ona to neprohrála, tak teďka tady není. Mně se. Ne, na ty počkej, to je vážný. Kámo, tak za tohle si zaslouží. Na ty kolik si. Kolik si za tohle lajku? Čo, 5000 aspoň, vole, ne. Lidi, 5000 lajku tady pro na ty, prosím. Podívejte se, co jste udělali. Momentálně nemůžu točit video, protože Natálie se nám osypala ze skořice. To je v prdeli. Co mi tomu řekneš? Že je to v prdeli. No, tak pokračování asi tak za týden. Zatím čau. Takže jo, další úkol je, ať se jdeme najíst a tady se nebudeme střílat, protože to je dobrý úkol, máme hlad. A jeli jsme vlastně do Bruntalu jenom kvůli tomu, aby jsme mohli jít do restaurace, takže jdeme na to. Takže jo, momentálně jsme si objednali jídlo a teďka na něho čekáme. Ale všichni. Jídlo máme objednané. Dobrou chuť. Are you ready for it? Takhle udělej, tam je hezká kamera na tě. No, tady můžeš zákaznici s telefonem, že dobrý den. Žiši, musíš se protáhnout, pojď. Co to je? Dobrý, pojď. Dobrý. Natalie tady dostala pochvalu od lékárníka, takže pojď. Mami, řekl ti někdo někdy, že jsi fakt sexy kočička? Když si dávno. Tak to mám asi po mamince, ne? Je to možné. Omlouvám se, ale nestihla jsem natočit s Natálkou konec videa, ale vy jste super lidi a odpustíte mi to. Fakt se moc omlouvám, ale hlavně za to, že Natálie. Budu ráda za všechny ohlasy, jelikož na ty to celkem dost schytala, jihaha, neměla to jíst, čuně jídno nenažraný, haha, takže házejte lajky a komentáře. Nezapomeňte nás sledovat na Instagramu, který máte dole v popisku, doufám, že mám 10 minut, abyste mohli psát, že chci jen peníze, pokud si se dokoukal až do konce, napiš slovo z kořice. Miluji tě, pac a peníze, teda pusu.